Ahoj, přeju hezký den. Dnes vám ukážu nůž od Gerda Strohbacha alias Škrobáka. Je to vlastně náš portálový nůž, firemní by se dalo říct, s názvem Křovák. Tohle to je takový prototyp první, který byl zkoušený, ještě tam byly udělány drobné úpravy a už je tady naše logo a číslo série 00. Teď jsme na nějakém čísle 29 nebo 30. Takže tohle je úplně ten první, co byl udělaný. A materiál čepele D2, výburus Skandy do nuly. A vidíte, že jsou tady jakoby tři nejty z toho. Jeden je dutej a kavkazský ořech na ručce. Nůž je takovýho, dá se říct, woodlore typu, jednoduchý, má výrazně tvarovanou ručku a dobře sedí v ruce, je to fakt pecka. Já už těch nožů vyzkoušel mraky a tenhle ten portálový jsem sice vždycky s klukama zkoušel na nějakým čundru nebo na nějaký akci, ale nedostal jsem se k tomu, aby jsem si ho půjčil, nebo si to vždycky sešlo nějakým způsobem. A teď po minulý akci v Rychlebkách jsem ho vyžebral, půjčil jsem si ho, abych vyzkoušel prostě pořádně tenhle ten náš nůž firemní. Mně Skandy ostří hodně vyhovuje, D2 jsem na buštkudle neměl, víceméně na nějakém zavíráku, ale na buštkudle vlastně ne, až potom u tohohle jinýho typu nože do přírody od Gerda. Ale k tomu se dostaneme v dalším videu. Chvilku si tady hraju, chvilku tady něco řežu a musím říct, že ten nůž se fakt dobře drží. Skandy dovoluje si hodně dobře řídit ten směr, kam pošlete ten nůž. A jestli chcete prostě brát jemnou šupinku nebo prostě víc, a nebo i na takovýto silový řezání, je to super. Když vemu špičku přes léta, vidíte, že to jenom chroupe. Byť je silná čepel, tak prostě jde hodně dobře do řezu. Nože tohoto typu jsou asi nejpoužívanější busťáky. Někdo řekne, že to není žádná krása, ale je to jednoduchý, funkční a to by asi nůž do přírody měl splňovat. Žádné kudrlinky, jednoduchý na údržbu a hlavně funkční tvar. Že zvládne nějaký hrubý používání, to je asi každému jasný, ale nějaký to obligátní štípnutí s ním tady taky provedu. Zvládne to samozřejmě víc. Jsou zase tlouky, panečku. No, já jsem se netrefil. Štípání samozřejmě zvládne, je to velká, silná kudla. A tenhle nůž fakt vyniká v řezání, jak v jemném vyřezávání, tak i potom, když chcete fakt něco srovnat a vzít velkou šponu. Já tu mám nůž, který jsem před nedávnem testoval od Gerda a předal jsem mu ho na přebroušení.
možná, že to bude vidět potom na dalších fotkách, tak zvednul výbrus a udělal tady miniaturní fazetku. Takže nůž jako teď řeže jako 50% líp než předtím. Fakt je ten, že díky vytažení čepele může hrozit nějaký poškození, ale bere to dobře. Nicméně se to nevyrovná tomu skandy. Protože skandy prostě u mě vede. Tam není co řešit. Většina lidí skandy zavrhuje, nožíři ho neradi dělají a vymlouvají se na to, že je to špatné na údržbu, ale pokud si pořídíte takovýhle nůž a k tomu brusný kamen, nebo budete brousit na tvrdý podložce, tak to skandy ostří má jednu velkou výhodu. A to, že když si tady vytvořím nějakou umělou rovinku, tak vy vlastně položíte na desku, zvednete to ostří a on už vám vlastně drží ten úhel. Takže potom brousíte celou tuhletu plochu a po dobu životnosti nože si vlastně neničíte ten úhel a máte to super stále jedním i pod jedním úhlem. K tomuhle noži, jakože to byl prototyp, je teda obyčejný pouzdro, a jinak naše portálové nože mají trošku vylepšen pouzdro s držákem na Firesteel a dodávají se i s tím Firesteelem. Tady prostě jednoduchý toucový pouzdro bohatě stačí a ten nůž prostě geniální. Díky svojí tloušťce opravdu zvládne hrubý zacházení a přitom to skandy jde krásně do řezu a dá se opravdu podle toho náklonu regulovat, jestli chci prostě jemný šupinky, nebo jestli chci přidat. Nedělá mu problém jakýkoliv dřevo, tohle je takový mokroschnilý. Jde to krásně. Tohle je fakt taková jednoduchá, ideální kudla z materiálu, který se nemusíte až tak moc starat, který i hodně dlouho vydrží ostří. Fakt je ten, že D2 jakoby se v přírodě hůř ostří, ale řeknu to úplně blbě, když tímhle nožem budete dělat všechno od přípravy dřeva přes potraviny a budete 14 dní v kuse v lese, tak přijdete a budete nůž stále řezat, nebude teda holit, nebude úplně perfektně ostrý, ale bude furt splňovat tu funkci, co má. A pak není problém doma ho ošetřit, přetáhnout. A pokud v lese si chcete udržovat stálou ostrost, tak jenom prostě na koženém pásku nebo koženém řemínku vytáhnout. Když to takhle uděláte po každém použití, tak ho prostě nemůžete stupit. Křováka už nějaký čas mám doma a jako všechny ostatní nože, když je testuju, tak je prostě položím na linku a každý, kdo potřebuje, tak s tím nožem řeže, zkouší. A musím říct, že na tvrdou zeleninu tenhle nůž prostě dobrý není. Když chci okrájet, OK. Když si nakrájí větší kusy, taky super, ale nečekejte, že to s tím budou řezat nějaký tenký kolečka nebo prostě příjemné kostičky. A vadí tady samozřejmě ta tloušťka toho materiálu, takže u cibule, u celeru, u mrkve, u jabka prostě ten nůž ty potraviny rozlamuje. A když chci nakrájet tenký plátky třeba salámu nebo slaniny nebo sýra, tak musím jakoby ten nůž naklonit a krájet tímhle způsobem, protože jinak ten řez bude zvlněný, ale prostě když to nakloním tady po té šikmině, tak to krásně jde, ale si člověk prostě na to musí zvyknout. Jo. Je to samozřejmě kudla určená do lesa, tam se předpokládá, že se bude připravovat potraviny, bude se připravovat jídlo. Maso s tímhle nožem jde úplně perfektně, syrový maso, super, krásně prostě se
projíždí tím masem a u těch tvrdších potravin, i u toho chleba, tam to chce prostě trošku si s tím pohrát, ale není to žádná hrůza, dá se prostě jakýmkoliv nožem připravit ta potrava. Samozřejmě, když potom je někdo moc náročný, tak si nemůže pořizovat tlustou kudlu, se kterou budou štípat špalíky, ale bude si muset pořídit nějakou planžetu, která zase nebude tak moc odolná. Tato kudla je prostě univerzál. Je to, co si od nože do přírody představuju. To znamená masivní, není to žádný párátko, má celkem hodně ve hřbetu, dobrou prdelku, dobrou váhu, kde se s tím dá i odseknout nějaký kmínek nebo nějaká tyčka, hůlka, a potom na práci ideální. Není ani moc dlouhej, ani moc krátkej, příjemně se drží, může si člověk i přehmátnout, pokud prostě potřebuju zabrat, tak si změním to držení toho nože a můžu prostě řezat, vyřezávat cokoliv. A řeknu to úplně hloupě, na tomhle noži jakoby mě nic nepřekvapilo. Znám tyhle typy nožů, párkrát jsem s nima řezal, některé nože tohohle typu nebo těchto typů jsem měl doma a Gerd odvádí perfektní práci, je to skvěle zpracovan, jak tepelně, jak nabroušen, tak ergonomie super, takže tam není co vytknout. Já tím, že jsem už tenhle ten nůž před nějakým rokem měl v ruce, bohužel jsem v té době nefotil, neměl jsem u sebe foťák, když jsem tu kudlu měl, takže jsem žádné fotky nedával, ale už jsem s ním přišel do styku a teď jsem si ho chtěl proklepnout prostě víc, protože mi to přišlo líto, že máme takovouhle pěknou kudlu v nabídce a já jsem ji pořádně neskusil.